Dnes u nás ve studiu vítám Janu Leinweberovou z agentury pro jazykové pobyty v zahraničí s názvem Langou. Dobrý den. Dobrý den. Paní Leinweberová, pojďme začít tím, že nejdřív vysvětlíte vlastně, o čem ty jazykové pobyty jsou, proč je nabízíte. Tak jazykový pobyt je určený pobyt pro každého, kdo se snaží zlepšovat v jakémkoliv jazyce. Je to pobyt takový, kdy vy si dáte do letadla, doletíte na místo a na místě už se o vás všichni postarají. Cílem je samozřejmě chodit na jazykovou výuku, užít si trošičku ten čas v zahraničí. Já ráda říkám, že to je taková dovolená s přesahem do vzdělávání a odjíždíte s tím, že minimálně přijdete na to, že dokážete komunikovat v tom daném jazyce. To znamená, je to spíš možnost, jak si to zpestřit, nebo máte osvědčeno, že když člověk takhle vyjede a je prostě najednou bombardován těmi lidmi, kterým mluví jinou řečí, tak prostě se snaží co nejrychleji adaptovat? I to. Takže když se dlouho učíte třeba angličtinu a vyrazíte na jazykový pobyt, tak ten vám pomůže v tom, že získáte to sebevědomí. Ve chvíli, kdy jste úplný začátečník a vyrazíte na půl roku, tak za toho půl roku opravdu dosahujete lepších výsledků, než třeba při tom týdenním nebo dvoutýdenním pobytu, což právě ty 2 týdny jsou takový nejběžnější, co moji klienti odjíždí do zahraničí. A přesto, kdybych chtěl díl, tak i toto je možnost, jo? Může třeba půl roku s vámi někde strávit. Jací lidé se na vás obracejí nejčastěji? Nejčastěji děti. Nejčastěji potažmo rodiče dětí ve věku od 11 do 18 do 20 let na podporu samozřejmě výuky jakéhokoliv jazyka, ale potom to jsou i dospěláci 35, 40 let, kteří potřebují třeba angličtinu, španělštinu v práci, anebo potom lidi, kteří už jsou ve věku 50 plus a třeba nějaký jazyk se dlouho učí, nejsou si v něm úplně jistí a rozhodli se, že je na čase s tím něco dělat a ještě si chcou dát to volno právě v tom zahraničí. Takže ta škála je docela široká. Přesto je nějaká sorta lidí, které byste to určitě doporučila, protože předpokládám, že kdo ani nepípnul, tak by se tam vyloženě trápil. Takže jsou to spíš lidé, kteří už nějak ovládají nějaké základy a chtěli by být hozeny do té vody, nebo jak to? Přesně tak. Je úplný začátečník, který nic neumí, odjede na delší dobu, tak jazykové školy mají připravené programy pro tyhle začátečníky. Ale nejlepších výsledků dosahují ti lidé, kteří už ten jazyk mají nějakým způsobem osahaný a chtějí se v něm prostě zlepšit, chtějí být plynulejší, anebo se chcou připravit na zkoušky. To je také velmi oblíbená varianta. Odjedu do zahraničí, zlepším si jazyk a na místě potom udělám tu zkoušku z jazyka, odjíždím s certifikátem. Můžeme trošičku technicky popsat, co se vlastně stane, když se rozhodnu, že na takový pobyt pojedu. Vybereme třeba měsíční pobyt, nebo říkáte, že nejčastější jsou ty 2týdenní, tak to klidně nechme na 2 týdnech. Tak co se stane? Já dojedu na nějaké místo, do nějaké školy, jak se tam o mě budou starat, co mě čeká? Tak vy doletíte na to cílové letiště, tam si vás vyzvedne transfer, nějaký taxikář z pracovních školy, odveze vás na ubytování. Ubytování je spoustu různých druhů, budu mluvit o hostitelských rodinách, což je nejběžnější, nebo potom nějaké hotely, rezidence. V tom ubytování, ať už se o vás postará hostitelská rodina, ukáže vám, co je po okolí, protože cílem jazykového pobytu není chodit jenom z ubytování do školy a ze školy do ubytování, tak je potřeba poznat tu lokalitu. Většinou se přilétá v sobotu, v neděli máte volno, projdete si to okolí, zjistíte, kde je jazyková škola, tak nějak se seznámíte a v pondělí nastupujete do té výuky. Ráno se přijde do školy, školy mají dobře zpracované ty programy pro lidi, kteří zrovna právě přijeli, takže je tam nějaká úvodní schůzka, dozvíte se, jak to v té škole funguje, jaký mají udělaný program na ten daný týden, vy se jdete učit na třeba půl den, někteří mají i jako celý den výuky, to už záleží právě na volbě, jak ten jazyk potřebujete zlepšovat. A odpoledne jazykové školy nabízí nějaký program. Ve chvíli, kdy skončíte program, tak jdete do ubytování, ale nejste vázaní tím, že jenom potom v tom ubytování musíte být. Takže studenti nejčastěji pak odchází odpoledne, večer se bavit. A vy tedy tady dáte dohromady třeba 10 lidí nebo i víc, nebo se sjíždějí ze všech koutů Evropy, nebo jak to vlastně, jak se ta třída tam dává dohromady, nebo jsem já ve třídě cizích lidí, jak by to bylo? Ta škola na místě vlastně funguje tak, že se tam sjíždí lidé z celého světa. Jsou tam lidé, kteří tam studují půl roku, někteří jenom na týden. Jazyková škola má
online jazykové testy, takže vy než pojedete, tak vyplníte online jazykový test, díky tomu si vás škola zařadí do té konkrétní jazykové výuky, do té lekce a tam už jste s těma ostatníma studentama. Jsou školy, které jsou v České republice profláklé, takže tam jezdí hodně českých studentů, ale pořád je naštěstí spoustu škol, které jsou v České republice neobjevený a tím pádem tam jezdí spíš cizinci než Češi. Takže si možná můžeme říct, jaké školy, jestli nechcete přímo říkat jména, aby to nebylo nějaké know-how, tak neříkejte. Každopádně v kterých zemích nebo oblastech teda ty školy máte k dispozici? Ono těch škol je fakt jako stovky, jo, bychom tu byli hrozně dlouho, takže vezmu to tak, že třeba pro angličtinu je nejpoptávanější Malta. Malta v létě je ale opravdu přeplněná Čechy, i přesto se tam dají najít školy, kde těch Čechů je minimum, ale Malta je takový ideální ostrov na to, mluví se tam všude anglicky, a takže i ta výuka je na relativně vysoké úrovni. Říkám relativně vysoké úrovni, protože rozhodně z mýho pohledu není lepších škol než právě ve Velké Británii. Ještě někteří mají rádi samozřejmě Spojené státy, takže odjíždí na jazykové pobyty do Spojených států. Tam ta angličtina je trošičku jiná, nechci říkat, že špatná, to vůbec, ale člověk, který se chce rychle zlepšit, tak z mého pohledu nejlíp se to dělá právě v té Anglii. A vy máte asi vyběhaný dráhy, ale přesto jste schopná to zařídit, kde já bych chtěl, nebo komukoliv, kdekoliv? Mám školy, se kterými dlouhodobě spolupracuju, vím, že se na ně kdykoliv můžu obrátit a že tam dostanete, co požadujete, ale zároveň mám i studenty, kteří slyšeli, že tahle jazyková škola je super, já s tím nemám problém. Napíšu do jazykové školy, zjistím, jak si na tom stojí v žebříčku nějaké kvality, co od nich můžeme očekávat, klientovi to řeknu a klidně může jet do školy, kterou slyšel od kamaráda, že tam byl a já ji nemám ve stálé nabídce. Už jsme se toho tady částečně dotkli, ale kdybyste měla sama vyjmenovat ty jednoznačné benefity toho, když já se rozhodnu do ciziny jít si zdokonalit řeč, tak v čem to je? V první řadě určitě samostatnost, to především u těch dětí. Ve druhé řadě taková ta sebejistota, že přijdu na to, že já něco řeknu, oni mi rozumí a zároveň, že já plním přesně ty pokyny, kterými byly říkaný, takže vím, kde mám být. Plynulost řeči, to je určitě, to jsou takový 3 nejzákladnější věci. Hraje tam roli i to, že člověk zkrátka musí, takže odhodí ten ostych, který tady všichni Češi máme, když máme na někoho promluvit? Přesně tak, protože potom se vám stane, že si jíte ten sendvič někde na lavičce u jazykové školy a přijde k vám student třeba z Francie a začne se s váma bavit. A vy jako nemůžete dělat, já to nejsem, musíte prostě reagovat. A potom vznikají takový ty komolící věty, ale i to je cesta, jak dosáhnout výuky, jak se naučit ten cizí jazyk, dělat chyby. Říkala jste, že pořádáte dětské pobyty i dospělé pobyty, nebo pro dospělé. Jaký je mezi nimi rozdíl třeba zásadní? Děti mají na místě vždycky všechno zajištěné. Takže dítě dojede do té lokality, vyzvednuto je, ví, kam má jít. Vlastně já nemůžu říct, že ta škola by ho úplně vodila za ručičku, že všechno se mu jako úplně říká, ale to dítě se na místě nenudí. Má zajištěný veškerý dohled i v ubytování, i potom na veškerým programu. Je ten pobyt takový mírně svázanější, ale je to přesně to, co ty děti potřebují. Oni potřebují vědět, že teď mají hodinu volno na pláži, pak se odjíždí někam dál. Přesně tak jsou koncipované ty výuky nebo ty programy pro děti. U dospěláků je to volnější. Dospělák ví, že tehdy a tehdy se musí dostavit na výuku, tehdy mu výuka končí a po konci té výuky buď navštíví program, který jazyková škola nabízí, anebo si půjde sednout někam, otevře počítač, bude pracovat. Evidujete větší zájem právě o dětské pobyty nebo dospělé? Určitě o dětské. Jo, děti chtějí vyslat svoje děti, aby se zlepšily. Přesně tak. A jak jste se k tomu vůbec dostala? Jaký je ten váš příběh, že jste si vytvořila takovou síť škol a pomáháte lidem zlepšovat se? Já jsem měla už takovou první myšlenku před maturitou, kdy mi tehdejší učitelka angličtiny, zdravím vás, paní učitelko, řekla, že jestli já někdy vyjedu do zahraničí, tak se nikdy nedomluvím a umřu tam hladem.
Takže po maturitě jsem vyrazila jako operka, jestli teda opravdu umřu hladem, což se nestalo. A když jsem se za ten rok tak nějak naučila komunikovat, tak potom už to tak jako samo přicházelo. Začala jsem pracovat vlastně u školních zájezdů, jezdit jako průvodkyně. Stále jsem aktivní průvodce na školních zájezdech, ale už pomaličku těch zájezdů beru míň a míň. A tam jsem vlastně viděla, jaký má vůbec smysl celý ten pobyt. To, že dítě je vytržený nebo dospělý je vytržený z toho svého a jak funguje v tom zahraničí, když musí. A hrozně se mi to líbilo a po čase, když už jsem měla pocit, že jsem dostatečně jako znala na to, tak jsem založila vlastní agenturu Lango. Tak prošlo vám asi před vámi nebo vašimi rukami mnoho lidí, tak jak byste nás hodnotila Čechy? Jak my si stojíme, když jsme takhle vystaveni tomuto stresu nebo jsme v té cizině? Obstojíme nebo se lidé vracejí frustrovaní? Nebo naopak právě tohle pomáhá? No, musím říct, že záleží. Jo, já bych hrozně ráda řekla, že se na místě aktivujeme a je to všechno dobrý, ale jsou i případy lidí, kteří opravdu tam dojedou a přijdou na to, že to není jako pro ně. Že potřebují mít to svý domácí a je to naprosto v pořádku. Takovým lidem říkám, nejste si jistí, jeďte na týden. Týden je prostě klasická jako alá dovolená, není to moc jako závazný, uvidíte, jestli vám to vyhovuje, vždycky se můžete vrátit. Ale většinou lidi, kteří opravdu se snaží a ví, že chtějí tu angličtinu posunout dál, tak jsou schopní dojet na místo, takhle se přepnout a začít mluvit anglicky. Španělsky, německy, záleží. A ještě třeba jsou schopní i říct to, když potkají dalšího Čecha, říct ne, já se s tebou česky bavit nebudu, my jsme tady kvůli tomu jazyku, tak pojďme. Takže to záleží. Pokud někdo váhá nebo by měl zájem, ale třeba se bojí, máte nějaký informační kanál nebo někde, kde hledat inspiraci a odhodlání s vámi a s Langou? Já vždycky říkám, že je nejlepší zavolat. Nejlepší zavolat nebo napsat, hele, mám takovouhle situaci, přemýšlím, jestli je to pravé pro mě nebo ne. A já to s každým klientem velmi ráda osobně proberu a tam přijdeme na to, jestli ten jazykový pobyt je vhodný nebo není vhodný. Už se mi několikrát stalo, že takhle lidé odcestovali, že jsme se dohodli, jo, to je to super, a i se mi stalo, že vlastně nakonec lidi řekli, no, to asi pro mě úplně není a je to taky naprosto v pořádku. Já vám děkuji, že jste za námi přišla do studia. Taky děkuji za pozvání. S vámi se těším na viděnou zase příště.